Mně se to asi určitě bude hodnotit líp. Dokázali jsme vyhrát, si myslím, na hřišti týmu, který hraje velmi dobrý hokej. Myslím si, že to byl nadívání atmosférou, že to byl pěkný hokej a samozřejmě jsme rádi za 3 body. Věděli jsme, že nás tady nečeká nic jednoduchého. Kladno hraje velmi dobrý hokej a vrátili se jim nějaký hráči zpátky po zranění a myslím si, že to pro nás byl velmi dobrý test. Já si myslím taky, že jsme viděli velmi kvalitní utkání. 2 týmy, které hodně vruslej, jo, agresivní hokej. Chvílema jsme měli víc ze hry my, chvílema Budějovice a pak se to štěstí přiklonilo na stranu Budějovic.